Udělal jsem pro Alinu všechno, co jsem mohl. Jak to? Alinina duše došla k lidu. Pokud jde o Celinu, nebylo jí pomoci. Děkuji ti, Geralte. Jsem úplně na dně. Ještě před několika dny jsem byl tak šťastný. A teď? Nevím. Asi se vrátím do Kověru. Nevyptával se na mě někdo? Ne. Vlastně ano, málem jsem zapomněl. Chce s tebou mluvit král rybář. Děkuju, zajdu za ním. Naschledanou. S Bohem. U zhaslého ohně nemůžu meditovat. Musím ho nejdřív zapálit.